Takže my jsme se na dnešní zápas celkem připravovali. Byli jsme rádi, že Bčko hraje ve stejný čas jako A mužstvo, takže to nám asi určitě hodně pomohlo, protože soupeř nepřijel úplně kompletní jako v předešlých zápasech. Hlavní nebezpečí samozřejmě plynulo od Pavla Mráze, který samozřejmě měl první čtvrtině dvě velké šance, zapravdu vám bude neproměnil. Od toho se to odvíjelo a nám se povedlo dát první branka, čili jsme přinutili soupeře, aby hrál do plnejch a potom už si myslím, že druhý poločas jsme byli asi lepším mužstvem a přidali jsme další dvě branky a myslím si, že po zásluze jsme dneska zvítězili. První půli jsme odehráli velmi dobře a z nepochopitelných důvodů druhou půli jsem nepochopil, co jsme prováděli na hřišti. No. Nepřihráli jsme si přesně. Pohyb byl horší už. Tvrdím, že ty Vešovice byly jako jedny z nejslabších soupeřů, co jsme hráli. A dali nám 3 góly. 3-0 je 3-0, prohráli jsme a já si myslím, že hráli Vešovice hráli velmi dobře vzadu a hráli na co měli a dostali jsme zbyteční 3 góly, s kterými jsme prohráli. No tak je to fotbal, je to kulatý a prostě ty šance přišly, od jsme je nevyužili, ale říkám, fotbal se hraje na góly a ne na šance. Tak myslím si, že první půli nás Bohemka nebo Stříčkov relativně přehrával, podržel nás golman Petr Michal, který zneškodil solo Pavlu Mrázovi. My jsme svoje jediné akce v první půli dali na 1-0. A v půli jsme dohráli tak, jak jsme dohráli. V druhou půli si myslím, že už to byl vyrovnanější zápas. Stříčkov jsme prakticky skoro do ničeho nepustili, akorát v první minutě druhé půle a jinak pak si myslím, že už jsme do ničeho Stříčkov nepustili. My jsme rozhodli standardní situací na 3-0, která myslím, že ovšem rozhodla. Ah!